Lužické hory lákají turisty nepříliš náročným terénem nebo impozantními výhledy. Díky své poloze při hranici taky nabízejí mnoho výletů k našim severním sousedům. Do Polska i Německa. Na jeden z nich vás teď pozvu. Na přibližně 15-kilometrovou trasu se můžete vydat pěšky i na kole, jak je libo. Odměnou vám bude nejen krásná příroda či působivý skalní labyrint, ale i zastávka v malém tropickém ráji. Přes hraniční výlet do Saska lze tentokrát pojmout jako okružní. Start a cíl je u naděje. Tahle přehrada s poetickým názvem určitě stojí za pozornost. Postavena byla na Hamerském potoce už ve 30. letech minulého století. Původní význam byl nadržování vody pro pily a hamry, které se nacházely zhruba 300 až 500 metrů pod vodním dílem. V současné době je naděje pouze technickou památkou a slouží jako retence vody v krajině. Voda v nádrži je velice čistá. A taky studená, nutno dodat. Je totiž vybudována v hlubokém a zalesněném údolí. Díky tomu se tu však daří některým zajímavým rostlinám. V údolí Hamerského potoka, ale i na mnoha jiných místech v Lužických horách, roste chráněná kapradina žebrovice různolistá. Tento název je odvozen od toho, že má dva druhy listů. Spodní, širší, jsou vegetativními orgány a ty uší, na těch se tvoří výtrusy, kterými se kapradinka rozmnožuje. Na Hamerském potoce na vás čeká ještě jedna zajímavá lokalita, k níž se určitě vyplatí udělat z trasy malou odbočku. Najdete ji nedaleko rozcestí zvaného U Jana. Již na začátku minulého století němečtí turisté tomuto místu dali název Schwefelquelle neboli sírný pramen. Ovšem není to správně, protože ve vodě není obsažena síra, nýbrž železo. Oranžové zbarvení, ty chuchovalce, které vidíte, jsou způsobeny činností vláknitých bakterií, které zpracovávají železo na hydroxid, který způsobuje oranžové zabarvení. Pramen je velmi vydatný a tak zbarvenou vodu můžete pozorovat i dál po proudu potoka. Teď už na nás ale čeká poslední zastavení na cestě k hraničnímu sedlu, přírodní památka Brazilka. Důvodem ochrany tohoto území je výskyt řady chráněných a ohrožených druhů rostlin a živočichů. Můžeme jmenovat třeba rostnatko okrouhlolistou, všivec lesní nebo prstnat zmájový nebo fuxův. Z živočichů je to například hojný výskyt zmíjí. Proto, aby se zde udržely chráněné rostliny, používáme také pastvu ovcí, která je šetrnější než sekání motorovými sekačkami. Kdo chce o tomto mokřadním ekosystému vědět víc, nechť si projde naučnou stezkou. My už ale míříme na druhou stranu hranice. Žitavské hory, jak se tamní pohoří jmenuje, vás tu přivítají unikátním skalním městem. Pískovec, kterého toto skalní město je vytvářeno, je velice tvrdý. Proto více než před 300 lety zde byla započata těžba pískovce pro výrobu mlýnských kamenů. Tyto kameny byly spouštěny zvláštními kamennými skluzy, které jsou dodnes dochovány, a čtyři lomy zde tvoří zajímavý skalní labirint. Abyste v něm nezabloudili, provede vás tudy značená stezka. Po ní se dostanete až do Jonsdorfu. Lázeňské městečko kromě odpočinku nabízí i nevšední podívanou, motýlí dům. Kolem hlav vám to bude kroužit na 300 okřídlených krasavců mnoha exotických druhů. To jiný létající tvor dal název dvěma zvláštním kamenům. Krkavčí skály leží kousek odtud, přímo na hranici. Větší z nich, Falkenstein neboli Sokol, leží na německé straně a menší Sokolík, jak ho nazývají naši horlezci, leží u nás v Čechách. Zajímavostí tohoto místa je, že za prusko-rakouské války roku 1778 jste zde opevnili rakouští vojáci a 30. července zde svedli s Prusy bitvu. Pokud budete mít na cestě zpátky ještě čas a chuť, vydejte se i na nejvyšší z vrcholů pohoří. Výstup na lož není nijak náročný a kromě toho budete odměněni krásným výhledem na celé panorama Lužických hor.